Světějšího Salvátora a našeho Ježíše. Ta neděle je na jednu stranu jako každá jiná, a na druhou stranu je jiná a nejlepší, že tady všude kolem kostela jsou různé atrakce a zařízení zábavná, ale je jiná vnitřně. Je to den pro tuto farnost, pro tento kostel, den milosti. Každý den je den milosti, co má jedna písma. Ale jsou doby, kdy Bůh se víc chlání určitým lidem nebo místům a těm lidem, kteří nám říkali. A toto je den, který učinil Pán. Historie obrazu Kristovy tváře tady v rodině je pohnutá, krásná, silná. To téma je tak jasné a přesvědčivé. Jsme rádi, že tady něco takového je. Kristus je všude, ale tady společnou způsob, aby nám to dala jeho. Jsem ten, který tě miluje, který na tebe hledí s láskou. Jsem ten, který sice je zraděn, vidí příští, ale který od tebe nikdy svou vás neobrátí. A tak se teď svěřme jeho pohledu. Pohledu laskavému, uzdravujícímu, ale pohledu, ve kterém je taky uprvé. Pohledu prosím za odpuštění naší hříchy. Vyznávám se